jsem Maky a vítám dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A já se jdu vyspat. Dobře, tak nevadí. V minulém díle jsme skoro udělali, já mám otevřený quest. Vlastně jsme udělali s Vendou tady tyhle ty questíky. Máme tady vlastně černou magii už otevřenou a bílou magii, což je super. A máme tady i mystic. To já si rovnou tady vezmu questík. A teďka, Vendo. Chceš Inferiu katanu, pak kostní katanu nebo kopr katanu? Počkej, cože, jaký katany? Dej si tam Mystic, tier 1. No. Inferiu. Já tady to vidím, jo. Takže jakou si vezmeš, aby jsme neměli vlastně stejnou? Já chci Inferium. Dobře, já chci kostní. Mám Inferium, ale... Dokonce ani XP nějaký můžeš získat, koukám. Ale vlastně dneska se chceme věnovat černý magii, že jo? Jo. Myslím, že. Ale ještě předtím se jdem podívat na novou rekonstrukci. Ano, Maky si s tím vlastně, dělá velkou jo, práci. Dneska si můžete tady všimnout, že vlastně jsou tady všude modrý světla a jsou úžasný. Nejdřív jdeme tady nahoru. Vidíte modré světla. Vyměnila jsem dřevo za bílé, tady to ještě nemám teda vyměněný. Ale nevadí. Krásně, máme střechu, já vám ji ukážu hned pak, ale tady máme střechu nad námi, prosklenou. A s Vendou tady máme krásný pokojíček. Ano. Máš tady i kytičky. Počkej, a jakou mám já, růžovou nebo modrou? Růžovou. Cože? Já chci červenou. Ta nebyla v nabídce. Nevadí lidi, koukněte se tady, už krásně stavím stáje, vlastně to bude do stejného. Trošku si uberu. Do stejného typu, jakože vlastně máme ten barák. Zatím mám jenom kousek, aby jsme tam mohli mít vlastně své ptakodraky. Ptakodraky, myslíš hypogryfy? Ano, ano. Nemohla jsem si vzpomenout na to jméno. Ale koukněte na ty dveře, to je boží. A jak se to otvírá? Jo, to je boží. Hustý, co? No nic. Tam jsem nechtěla. A vlastně takhle máme krásně střechu, vlastně modro-bílou jsme to nechali a děláme to stejný i tady. Jo. Vypadá to hustě. Ještě bych chtěl udělat nějakou potom farmu třeba. Jo, to bychom mohli taky tyhle ty přestěhovat. Jinak už kravičky nám vyrostly a mám jednu kravičku a jednoho bejka. Jo. A žerou tulipány. Je to divný? Červený nebo žlutý kytky. Jo, je to divný, prostě červený nebo žlutý kytky žerou a... A klasika vít, ale... Moc jsem tam už dlouho nebyla na té farmičce tamhle. Takže tak. Jo. Jo. Jinak já bych možná mohl říct, no. Že já jsem tu černou magii v podstatě udělal za videem, v pozadí videjka, protože minule jsme to ukončili právě těsně jak předtím, protože jsme říkali, že nemáme vůbec nějaký černý emeraldy. No, Dark Gem jmenoval se to Dark Gem. A jo, to bylo tohleto. Já jsem potom šel minovat a našel jsem jich celkem hodně. Vlastně to zase tak těžký je sehnat v podstatě. Nejsem jistá, tam tu velkou propadlinu jsme ukazovali, nebo ne? Jo. Vlastně jo, v té propadlině, jak je tamhle, u Vendy jsme vlastně vám ji ukazovali, tak tam pak Venda našel tohleto. Vlastně je to Emerald, akorát je to černý. Jo. Hustý. A potom tady ještě nějak ještě jako silnější takovejhle černý, takový trošku jako vínovej, tmavě červený, ale myslím si, že to bude nějaký jako vylepšený emerald na ten černý. Nicméně, ale tyhle ty emeraldy určitě potom budeme používat a hlavně na tu temnou magii. Budeme používat jehly. Jo, tohle. Jo. Budeme využívat jehly a budeme píchat do maky. Naštěstí do nás to nejde. Jo, to je pravda. Do zvířat to jde, ne? Koho zabiješ, jakýkoliv moba, jasný. Tak se ti v podstatě máš jakoby dole napravo, bys měla mít takovej bar červený, vidíš ho tam? Ne. Napravo. Ne. Když to máš v ruce. No, prostě, no, jasný. A to by ti mělo ukazovat podle toho, kolik máš jakoby prostě tý krve v té ampulce, tak by si to tam mělo ukazovat. Ale to je jedno, v podstatě to jako nepotřebuješ, třeba jim najdeš na tu vysávačku. Vysávačku. A tam máš napsáno, kolik v té jehle máš, jo. Jinak já jsem se chtěl kouknout možná už jednu, jo. Tady mám nějakou vylepšenou, mě přijde. Nebo... Ano. Počkej, tak se pustíme do toho, co všechno potřebujeme. Potřebujeme... Divný. Vendo.
nemáme. Je, maky. Jo, to už tady máme jednou. Já jsem tady rozlil krev. Ne, tak ne, krev ne, my máme někde redstone. Vendo, máme problém. No. My nemáme iron. Jak to, že nemáme iron? My nemáme iron. Nahoře jsou dva. A tím končíš. Jak to? Nevím. To je... Tak běž těžit. Hodně špatný. Tak jo. Tak mi dejte lidi chvilku. Já zatím tady vezmu redstone na lapis. Ano. Potřebujeme iron. A já ho musím někde sehnat. Tak, že, jako, je pravda, že já ten iron jsem jako poslední dobou, kdy jsme někde byli. Spavni se, rychle zavrpat sem! Počkej! Dělej, pojď sem. Co to je? No vidíš to? To je podle mě nějaký, jakože... To je ježek, ne? No ale diamantovej, nebo něco takový. On se zakopal. Nemohl rozkopat. Já ho chci najít, co to bylo? Vůbec nevím. To je potvora. Co to bylo? Hustý. No jinak, minulém díle, někdy jsme vlastně s Venou kopali, tak jsme našli hustý, obří, nevím, co to bylo. Co? Jo! No, ty takový s těma, prostě týpek, strašně obří, něco jako obr, a měl to kly. Jo, vím, co myslíš. A funělo to. Funělo Vendo, to nenajdeš. Vím, co myslíš, no. Ale tam ten byl docela daleko, ne? Bylo to daleko. Tady to je! Máš to? Zap to. Snažím se, počkej, ono to je moc rychlý. Chápu, jdu ti na pomoc. Ne, už se to zase zahrabalo. Hajzlát jeden. Para k domu, komu teďka upadly uši. Maki, kolik už je potřeba toho ironu? Pět. Pět, tak já už mám tři, takže tam máme dva, takže můžeme jít nahoru. Já to chci najít. Čupka. Tak to najdeme příště. Čupka. Jako víme, že tady je nějaká taková ta věcička. Můžou nám lidi napsat, k čemu ta věc je, protože my vůbec třeba nevíme o co go, jo. Čekaj, jak se tam mám dostat? Kam? Já, čekaj, ještě musím dolů. Kam? Nikam, už tam běžím. Aha. Tak jdeme nahoru? Jo. Dobře, tak já dám jméno home. Jo, vlastně jsem mohla dát, jo. A jsme nahoře. Jo. Jinak můžeme to teda nechat vypálit tady v naší nové tý peci. Jo, vlastně, tohle by ses už taky mohl někdy uklidit. Která vypaluje dvakrát, ale musíme ji napojit. Ty jsi ji nenapojil? Ježíš, ty jsi šelítko. Šup, já ji vezmu, já ji napojím tady. Ne, už zase prší, bože. A právě jsem si zasadla nohu a bolí to. Já vím, byste chtěli vidět, slyšet. Hop. A je to rychlejší daleko. No tak jasně, když to je jakoby dvakrát to. Aféra, Maki, jak jo, vůbec třeba neslyším. Co jsi neslyšel? Tebe. Mě? Jo. Když tak přijde jiný iron. Sluchátka. Ale na, tady máš ještě jeden. Když ten no, schází. Já jsem šla ještě pro ten jeden. Dobře. Tak, udělej questík. Mělo by to být, co si vyberem? Asi iron, když ho nemáme. No, chtěl by to o, asi... O, co to je? Počkat, černý jabko. Když já to nemůžu dát to claim, Maki. Hej, to je jednoduchý, jak to, jestli tam musíš něco vybrat. A, až teď mi to šlo. Oh, jabko. Černý jabko, anebo potom tam máme nějaký rudimentary snare. Černý jabko. Kde je jabko? Oh, mám černý jabko, chceš ho vidět? Čuč na něj. A ty ho nemáš. Oh, a jednu bookshelf, teda je book. Jako dobrý nějaký, nebo jak? Ne, prostě jenom, nevím. Jenom, nevím. Nemůžu to jíst, protože dělám questík, že jo? Chápu. Hustý. A já jsem získal gold jabko aspoň. Ej, jsme... tady nějaká kniha. No, jo, hele! Máme si udělat Origins of Darkness, potřebuju... tak to Maki vykrafti. Ano. Jeden gold. Užím to bude to. Podle mě, že budeme mít nějakou knížku s tou temnou magií. Mám to! Paráda. Potřebujeme jenom jednu, že jo? Jo. Mám ji otevřít. Otevři to. Zjistíš aspoň, co tam bude, co k čemu to bude, víš? Ono je to anglicky. Tak mi to stačí dát, Maki. Oh, jasný, tady to máš všechno popsaný. Jako ty kraftící recepty? Jo. No tak na. To v podstatě ani jako nepotřebujem. No jako ne, no. To je jakoby vlastně knížka právě k tomuhle tomu, k té temné magii, k tomu módu. Jo, koukám tady na to, ty si dokonce můžeš udělat i Dark Evil Bricky. Pokračuju dál. Jo, pozor, Maki! Ano. Tak teďko pozor.
takový ty, víš, takový ty oltáře, který jsme nacházeli, no, prostě, který mají ten beacon. No. Tak to je k tomuhle módu. Oh, hustý. A tady je napsáno, že tyhle ty temply, on to jmenuje se to Dark Temple, pozor. No. Tyhle ty temply, že mají kolem sebe nějakou energii. Ano. A co? Jaha, že ne, to nic, že pej kolem se má nějakou energii, nic tady nějak plus minus kolem toho není nic jako napsanýho, ale určitě budeme potom pomocí toho. Ano. Získávat nějakou energii, takže si určitě musíme potom někde v blízkosti nás získat nějaký tohle ten temple. Nevíš, jestli náhodou někde kolem nás není? V blízkosti, tak už jsem musela kouknout na mapu. Já si myslím, že moc tady kolem nás jako není. Ale on to asi na mě zase, mapy. On byl totiž update a mě se to ještě nenačetlo. Aha, tak zatím nevadí, já tu knížku tady hodím teda do toho. Do knížek. Do knihovny. Jinak už si můžeš pak hrát tak trochu jako z krví. Jo. A uděláš právě ten Dark Power Gem. Jo, tady mám nějaký Obscured Glass. Na, já ti ho hodím. Jo, dík. Na. Nějaký lepší. Hardened Blood. Cože? Hej, tohle je jednoduchý, to udělám. Hardened Blood? Počkej, my musíme mít nějaký Drying Basin. To vykraftíme jak? No to se musíš právě podívat, to musíš... No koukám na to. Já jdu dělat takovou tu tyčku, nebo co to bylo. To je jednoduchý. Dobře, Maki, udělej tyčku. Udělám tyčku, sakra, teďka nevím, jestli to bylo takhle. Maki, musíme udělat černý Iron Ingot. Aha. Black Iron Ingot, přímo. Hele! Čekej. Co máš? To je to, ten druhý questík z té druhé liny. A k čemu to je? No nevím, nechci to radši používat v doma. Prej, tady na tom napsáno, hoď to na monstrum, potom to zabij a získáš démonickou sílu? Hustý. Tak chceš to na někoho použít? Počkej, pojď jdeme schválně jako najít nějakýho moba. Už mám srdce, že tobě to zase nebude fungovat. Proč myslíš? No jako ty pumpkiny. Ne, to ne. Maki, tamhle je slime. Myslím si, že na toho slime, aby jsme toho mohli využít. Co a ty na to? A tam mají skeletona. Já vím, ale skeleton je těžší tady. No dobře, počkej, kam si utíkal? Tady nahoře. Tady mám slima. No. Ten bude jednoduchý. Když to na něj hodíme, stačí pravým tlačítkem to na něj hodit. Hele jo. Hele, mám ho tady. Počkej, já ho nevidím. Whoop! Hodil jsem to na něj. Je nějaký. Světlo. Já nevím teďko, jako jestli se to tak stalo, nebo... Neskusíme spíš klasickýho nějakýho moba? Asi budeme muset, je ale... je to zrovna ironovej. Právě, zrovna jsem chtěl říct, že zrovna máme z něho iron. Zrovna ten, který vlastně potřebujeme. Počkej, na, vem si všechny iron. dobře, tak já už teda žádný nemám, když jsi mi hodila předtím jenom jedno, tak když tak toho teda na nějakýho skeletona, jestli chceš, nebo... Tak mi nějakýho najdi. Tak tam toho, co byl u našeho baráku. Dobře, už tam běžím. Běh si s tím Maki pohrát. Počkej, jak to na něj mám hodit? Maně kvéčkem? Pravím. Pravím. Pravím, přímo na něj to hodíš. Dobře. Nebo tam máš zombíka, který jde k tobě. Já se jo, o to, vidím. O toho druhého se postarám, jo? Dobře. A nebo ani nemusíš. Šup, no, teďko a běž po něm. Zabij ho. Počkej, v klidu. Taky jsi se dostala, co? Ne. Tak je možný, že potřebujeme nějakou lahvičku nebo ampulku třeba, do kterých to bude dávat. Nevím, zkusit ještě jednou, když mám ještě jeden. Zas tak těžký to není na výrobu. Dobře, tady na to koukám třeba Demonic Will. Demonic Will is an item which you can... Nic zajímavého to není. Jo. No, ne, tak mi od z něho musí spadnout jedna věc. Musí z něho spadnout právě nějak, jmenuje se to Demonic Will, máš to v tom questu. Jo. Taková no vidíš, takový jakoby duch to je. V vozovkách modrý. Jo, víš? Vidím. Tak to z něho musí spadnout a my to potřebujeme na to, aby jsme mohli pokračovat dál. Jasný. Tak jdem prostě, tam ještě byl skeleton. A máš ještě nějaký jeden? Máme jeden teďka z toho questu. Dobře, tak to tam skvěle zkus. Hoď to po něm. Paráda. Já ti jdu pomoct. Nebo to děláme blbě? Já si myslím, že ne. A nebo je možný, že to musíme na něj hodit. A čekat? Ale tam jako co tak vím, tak tam je napsáno, že prostě automaticky ho máš jít jako zabít.
Tak, nevím. Tak jdem vyrobit další. Mám spider egg. Fakt. Já mám spider egg. Jak jste dostala? Já jsem zabila malý, to tady byla nějaká samička s dvouma prckama. A mám spider egg. Hustý. Wow. Kde seš? A, ahoj duchu. Hele, zabít nejde. Blbý. Pokus to byl dobrý. Pozor. On takhle běhá? Taky koukám. Yes! Máme to! Super! Paráda! A mám spider egg. Chceš spider egg? Lidi. Čekaj, kam to mám dát? Maki našla spider egg, přesně tak. Maki, teďko ze mě asi vypadnou věci. Jo, vidím. Jo, ty jsi to už dal. No? Mám to. Taky. Co to je? To co za tebou? Hellfire Forge. Dobrý. Lapis lazuli plate. A my budeme potřebovat černý barvy, černý to. No ten Forge teda třeba vůbec jako nevím k čemu bude. Hustý. Počkej, tady napsáno Hellfire Forge is need to craft. Jo pozor, přes tohleto ten Hellfire Forge budeme moci craftit nějaký démonický věci. Oh, hustý. Jediný co tak, že nemáme ten... Počkej, tak já jdu zabít nějakou tu vodní... Já tu... Ocasníka. No, víš co, víš co myslíš. Myslíme. Počkej, ale nevím kde je. Co myslíš, kde můžu být? Ve vodě. Jdu hledat. Já jdu udělat tady ty nějaký ty kraftící recepty, ať to máme tady pořešený. Ok, jo. Tak pak se zase ozvám. Vendo, máš to všechno připravené? Ano. Super, jsem doma, mám ty čtyři, jo, tady máme barák. Mám čtyři, ty chceš sice jenom dva, ale mám čtyři. Jo, já jsem připraven, tady s tím a tím, tady dej to do tohohle dolů. Počkej, hej, tak vypadly dva, já mám taky. Aha. Čuč. Hustý. Dostali jsme to z questu? Jo, to je možný. Jo, dostali. Ty... Dostala jsem i kalamáry. Jak se mi zabila. Jo. Maki, hoď to tam už. Jo, ha, já jsem tě hodila právě. Sorry. Jo, a jo. Pardon. Jo, já se tady aspoň otevřu. Máme zatím. To. Koukej na to. Kam to dáme? Nevím, můžeš klidně zatím sem. Stejně to budeme předělávat. Dobře. Hellfire Forge. Oh. Wow. OK. Vypadá to trošku jak pentagram, okay. Malinko, fakt jenom malinko. To je jak ten voko, trojúhelník voko. Jo. Iluminát. Ano. To je nějaký itemy dostaneme zase za revardy, koukám, že Mystical Fertilizer jo, dostaneme nějakém, nějaký, nevím k čemu to je. Maki, hop. Počkej, teďka budeme potřebovat zase... Nechápu to. Počkej, já se na to kouknu. Co potřebujeme? Petty Tartaric Gems, jo. No. A... Pozor! To je ten Tartaric Gem. Je prej věc, ve který můžeme skladovat tu démonickou sílu, prej. Oho, hustý. Ale musíme to vycraftit právě v tom Hellfire Forgeu. Ano. Potřebujeme redstone, gold ingot. Ano. Potom potřebujeme jeden lapis. Ano. A sklo. Jo. A do prostředka bychom měli dát tu démonickou sílu? Nebo... Ne, sem, jasně. Čekaj, ten crusher zatím tady postavím. Já jdu sebrat ten lapis, ten máme tady. Jo, tady mám ten mystical a napapám se. Jo, a chybí mi tady list. Myslím, že... List? Jo, tady. Listí mi tam chybí. Dobře. To se stává. Jo. Hodíš tam to sklo, prosím tě. Teďka do... jsem ho uklidnila. Leva dolů. A jsem ti říkal, že ho potřebujem. Jo, sorry. Do leva dolů. Ano. Ok, máš tam sklo. A ještě potřebujeme redstone jeden, ten ještě tak tady mám u to sebe. Tam máš u sebe. Tam jsou. Jo. Vezmu ho, hodíme to tam a uvidíme, třeba to udělá nějakou věc. Nějakou magii. Ale co potřebujeme do prostředka? Jak to funguje? Já nevím. Proč to nic jako nedělá? Do prostředka? Ne. VTF lidi. Nebo musíme tady tu démonickou sílu nějak ještě jako jí dát do toho víc? Počkej, schvál. Kolik je u toho napsáno, že to má být? Já nevím. Build quality? Ne, tam je nula všechno. Proč to...
Jak to funguje? Démonická sílo. Šup, dělej něco. Šup, dělej něco. Hoď mi tady ještě, jak ten tvůj, ty tvoje dva. Jak dva, já mám jeden. Nebo jeden. Já myslím, že máš dva. Ne, mám jeden. Jsem tam chtěl hodit víc, ale ono to nefunguje. O, tam je tak. I dobrý mečík, čuž se na to. Pustý. Máme to ve stejném pořadí přesně, jak to má být? No máme to tak. Nevím, tak na to přijdem do příštího dílu. Nějako asi budeme muset, protože tohle je fakt docela divný. Já bych to tady asi ukončila, lidi. Přijdem na to s Vendou. Jsme samozřejmě chytří, že jo? I když ano. Asi ne. Určitě napište do komentářů, jak se vám líbí stáje zatím a střecha. Stáje? Stáje, ano. Mějte se krásně a uvidíme se do dalšího videa, který bude u Vendy v pondělí, takže se uvidíme tam. Takže čus. Čus.